jsem Živrinka a dneska to je Živrinko z Minecraftu. Dneska tady máme mapu, která se jmenuje Mad Scientist. Tato mapa bude hlavně o tom, aby jsme v podstatě minovali a dávali dvě různý stvoření dohromady. V podstatě tady v této mapě se uvidí, co se stane, když dáte prostě, když spojíte jedno stvoření s nějakým dalším a dáte to všechno dohromady, co z toho vyplyne. Budeme tady prostě jednoduše křížit všech ty monstra a bude to fakt hodně velká zábava. A zároveň to bude i dělaný v tom stylu, že tam budeme mít nějaký stone, který když budeme minovat, tak z toho budeme dostávat prachy a podobně. Bude to hodně dělaný i taky takový ty klikry, takový ten mod těch klikrů a takhle, prostě jak třeba jsme teďko nedávno točili Mindclick, tak něco v tom stylu, že prostě budeme klikat a budeme získávat za to prachy, za to budeme potom upgradeovat právě ty monstra nebo nějak tak, zároveň si můžeme i kupovat nějaký autoklikry, co jsem tady koukal, takže bude to zajímavý, docela to těším. A lidi, pokud si vám tohoto videíko bude líbit, tak určitě nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, tak natočím další díl z tohohle. A já se to strašně moc těším, jdeme se do toho vrhnout, jdeme na to, Mad Scientist, je to tady. Takže, máme tady teda slípku, máme tady dvě slepice. Welcome to Mad Scientist, you are the new scientist that will change the world with the crazy experiments. Jsme tady teda novej vědec, který teda změní svět, no tak to teda pak nevím, no. Hlavní mechanika této hry je kombinovat dvě zvířata stejného druhu a do jednoho. V podstatě, když si je dáte do jednoho, tak z toho máte něco lepšího. Jednouše. By moving one of them in the magenta circle and one of them in the lime circle. Jasně, tamhle a tamhle. Dislocate a new type of animal. The main circle will always spawn in two chickens, so you will never run out of chicken. You also have a lot of information in the book. Jasně, jasně, chápu. Tady máme teda nějaký knížky, information a vodítko tady máme dokonce. Dobrý, tak v podstatě jako já plus minus jako tak nějak vím, tady podle mě bude mít teda nějaký shop, koukám u tohohle cápka. Dobré, žluté barvivo, získám tady nějaký upgrade, to bylo podle mě upgrade, tady máme další shop. Tady za kamenné kostky si můžeme koupit evidentně asi nějaký krumpáče, ale musíme se v tom trošičku nějak tady, jak to říct, musíme se v tom nějak vyznat, jednoduše, hele, drop the required items here to upgrade the stone. Aha, tady můžeme teda upgradeovat nějak zase stone, máme tady shop, ukaž to. Za kámen dostaneme červený, jasně, tak dostaneme něco lepšího. A tady za tohoto dostaneme teda iron, koukám, a potom další věci, ok, tak to bude ještě docela zajímavý. A kde mám ten stone, hej? Kde ho máme? Lunch break. WTF, drop the required items. Kde je ten stone, lidi? Jsem asi degeš, tady máme ten stone, jasně. Chápu. No dobře, tak uděláme to na začátek jednoduše. Vezmeme si tady tu. Dobře, mám tady vajíčka. Totálně nechápu k čemu. Vezmeme si tady teda jednu slepici. Tu odvedeme tady do tohohle magenta circle. Tak, máme ji tady. Nevím, kam ji teda mám připoutat. Secondary circle. Nevím, jak ji mám prostě připoutat. Kámo, halo? Dobře, doufám, že ta slepice tady teda bude, jo? Budeme v to doufat. Vezmeme další dvě slepice, nebo další slepice, a tu zase vezmeme sem. A jestli tam ta slepice teda... Jo. Your first pick, you got a pickaxe. O, paráda! Získali jsme teda pickaxe. A hlavní je to, že tady máme teda konečně další dvě slepice, takže jednu tu slepici rovnou vezmu sem. Natáhneme ji zase sem. Pravým tlačítkem, paráda. A tu druhou slepici zase vezmeme tady do toho druhýho, jo? Aby jsme teda měli další prase. Tím pádem potom bychom tam teda natáhli teda ty prasata. A měli bychom z toho mít, dobrý, teďko teda zhebli, mám teda dvě prasata. Jedno prase vezmu. A... v podstatě bychom teda měli dostat nějaký další zvíře, pokud se nemýlím, jako pokud by to takhle mělo teda fungovat. Já doufám, že to teda takhle funguje. Tohle prase dovedeme teda sem na druhou stranu. Pojď sem, prosím tě. Paráda. Tak, congratulations is your first sheep. A, získali jsme teda lepší zase zvíře. Získali jsme teda ovci. No a tady ale začnu teda minovat ten stone.
A vůbec totálně akadem nevím, jak potom budeme získat právě nějak ty upgrady, jo. To teda jako totálně nevím, abych se přiznal. Počkejte, já mám teda informace, jo. Mám to tady někde. Itemy. Za gold, vlastně lama, wolf, toto snow golem, aha. Stone block, jasně. At pickaxe, you get a pickaxe for free when you first combine two chickens, jasně. Dragonstone, wow, je to opravdu hodně na to přečtění, takže to se mi moc jako nějak extra jako číst teďko, já bych se přiznal, nechce. Chápete mě, já doufám, že mě chápete, tady máme teda za 15 kamenů. Můžeme koupit asi podle mě upgrade, buď na krumpáč nebo na něco jiného, ale takže to zkusíme schválně. Já bych si teda koupil ten upgrade, uvidíme, co to udělá teda, jo. Tady musím teda jen párkrát vykopat ten kámen, bohužel na začátku to většinou bývá strašně moc zdlouhavý. Fakt jako total zdlouhavý, jo, takže je to fakt strašný. Ale... Věřím v to, že dáme během chviličky těch 15 a pak se to teda bude spavnovat daleko rychlejc. Jestli ne, tak to bude právě špatný. A hlavně tam půjde i o to, aby se teda to minovalo nějak rychlejc. Doufám, že potom si koupíme teda nějaký ty cápky, které teda tady budou minovat za mě. Abych to teda nemusel dělat já sám, že jo, přece jenom. Hele, 15 máme, takže super, jdeme si teda vyměnit nějaký ten upgrade. Čauko, shop dealere tady, hele, tady máš 15, oranžové barvivo si prosím tě vezmu, díky. To bych měl teda podle mě, no počkej, jestli to teda není vylepšený. Ne, nemůžu tím kopat, to je celkem zajímavý. Dobrý, hele, já to zkusím teda hodit sem, anebo ještě počkej, myslím, za to já právě to nemůžu vyměňovat něco. Tady určitě ne, tady taky tu plemné. A co tady u tohohle? Schválně, shop, ne, to mám teda potom kamenej krumpáč, no vidíte to vy sami, ty kráso. To, nevím vůbec momentálně, jak to funguje, schválně, já to zkusím hodit sem. Tady asi ne, no. To je na stone upgrade, ale já potřebuji upgradenout trošičku jako krumpáč, ale vůbec to ani nevím, jak to mám udělat. Do háje, počkej. Takhle ne? Shit, no tak teďko vůbec nevím, jak to mám teda upgradenout lidi. Možná tady? Jo, počkej. Ne. Required mob items here to combine mobs. Dohá, jsem v řeti. Ok, takže pokud jsem to pochopil dobře, už jsem se trošičku v tom začal víc orientovat. V podstatě, co jsem se teďko koukal, tak jeee, malá snípka, paráda, nice. Jak jsem se teďka dokouknul, tak tady tady máme nějaký shop, který když si za 15 kamerek koupíme jakoby v podstatě další krumpáč. A ten krumpáč se vám spavne, až nám podle mě ten krumpáč zničí. Když tady si koupíme za 30, tak si koupíme v podstatě 2. A tady si můžeme koupit kámen, koukám, a za 2 krumpáče takovýhle si můžeme koupit stoneovej, což je zajímavý. Za 9 stoneovej si můžeme koupit potom ironovej a prostě dál a dál a dál. No, prostě chápeme se, jakoby, jo, prostě potřebujeme teda momentálně, kolikže potřebujeme mít na ten stoneovej 2, že jo. Takže já v podstatě si teď můžu vyměnit tohleto. A takhle, já si tam dám spíš takhle jednou, já si tam takhle sem, koupíme si teda druhej a za to si to teda vyměníme, aby jsme teda měli stoneovej krumpáč, takže bum a máme teda stoneovej krumpáč, paráda, takže já tady za ten krumpáč teda bych asi nejradši teda zničil, hej, nebo zničil, já bych ho prostě nějak tady dodělal a nakopeme si co nejvíc a v podstatě prej, že čím víc budeme jakoby si rozšiřovat ty zvířata, tak potom v podstatě se nám jakoby ukážou nějaký upgrady právě na ten kámen. A že začátku prej to většinou je, že se nám ukáže, že budeme moci ten kámen rychlejc prostě minovat, že se nám bude spavnovat vícekrát nebo rychlejc, pak teda se nám prej ten kámen změní na něco jiného a bude to mít větší hodnotu, no prostě chápeme, jako bude to celá ještě jako zajímavý, spíš si myslím, že jako by jsem si teda měl zničit tenhle ten dřevěný krumpáč a jsem zvědavý, jestli se mi teda tenhle ten kamenej fakt jako promění na kamenej nebo ne. Jestli fakt s ním budu moc minovat nebo ne, fakt jsem na to zvědavý. Teďko ještě podle mě jeden, dva bloky rozkopem a už se to zničí. Ještě jeden podle mě a bude to. Ještě ne, ještě furt jeden, jo, hej, tak OK. Ještě! Ty si děláš legraci, ne? Až teď, OK, když ho vyhodíme.
Tak teďko to bude docela zajímavý lidi, to bude docela vtipný, protože já teďko momentálně nemám krumpáč a já momentálně nevím, jak to teda přetvořit, protože tady to teďko bylo tak napsaný, když vám to teďko tady ukážu. You get a pickaxe from free, jasně. After that you need to buy from villagers special tokens called at wooden pickaxe. When you throw one of these tokens on the ground, you get a real pickaxe that you can mine with. Což mám tohleto. Ale když to hodíš dolů, tak prostě žádný pickaxe nedostanu. Tak toto lidi bude docela zajímavý. Schválně to zkusím hodit sem. Ani prd. Máme tady Houston malý problém. Nechci nic říkat, ale tohle vám tady nefunguje, jako jo. Tohle vám jaksi moc nefunguje, halo? Lunch break. No, takže jo, jdeme se spíš teda asi řídit tady, nebo řídit, jdeme asi tady dělat nějaký věci s těma slepicema. Hodíme teda sem jednu slepici, aby se jako neřeklo. Jenom já bych ji tady teda měl nějak takhle tady nechat a jdeme teďko tady sehnat tu druhou. Počkej, ona jde pryč, ale! Doháje, ona jde pryč, tak to jí musíme teda nějak tam rychle dostat. Potřebuju teda dostat nějaký další prase, aby jsme měli. Doufám, že mi to teda vyjde, pojď. Chcípneš nebo ne? No, nechcípne, protože samozřejmě, jo, chcípla, máme další prasátko, máme malinkatý prasátko, paráda. A máme další slepici, takže rychle jdeme teďko zabít tady tu slepici, tu tady teda taky necháme, paráda. Jdeme tam dát tu druhou slepici, tu si rovnou taky vezmu. Budeme mít dvě prasata, budeme mít dvě ovečky a bude to fajn, si myslím. Počkej, ale ta slepice tam, jo. You can have more than two pigs at once. No však já mám jenom dvě prasata, tak já nevím, co děláte se mnou, ty kráso, to je hrozný. Hele, mám dvě prasata, paráda. To druhý prasečko tam teďko vezmem. Škoda, že tam nejsou nějaký jako, tady, abych se vzal nějaký tyčky, aby jsme to na tom mohli uvázat. Ale nevím no, prostě nějak to takhle tam není udělaný. Je to zvláštní, protože takhle můžou ty zvířata kdykoliv utéct, že jo, jako znáte to, prostě ty prasata. Ty zvířata jsou takový. No, jak to říct, hodně rádi utíkají. Fakt hodně rádi utíkají. Hele, takže máme teda, jo, teďko dostaneme podle mě krávu, jasně, dostali jsme krávu. Ale ještě k tomu teda nechci říkat, ale žádný upgrade jsem teda nedostal zatím. Takže jako vůbec totálně nevím, jako, jak to funguje, no. Ale vy žlutý barvy, ty krásy, jako děláte si ze mě legraci. Počkej, tady si schválně nemůžu teda něco vyměňovat. Shop. Tady ne, možná třeba tam na té druhé straně, že bych si mohl třeba koupit právě za ten token něco za žlutý, no vidíte, tady máte za ten za pět kamenných krumpáčů si můžete koupit nějaký další věci, ale to je jako asi tak nějak všechno, jo. Totálně dál jako nevím, kde si to prostě můžete získat a jako tak, jak jsem to teďko dělal, že si to prostě vyhodím na zem. Tak jako nestalo se vůbec nic, jo. Nevím, jako jestli nějaký bug v té mapě, nebo jako jak, ale tohle je dost divný, lidi. Počkej, tak to vyhodím tady. Taky to jak nefunguje, nebo ten kámen. Je to divný. Fakt je to divný a bohužel jako dál pokračovat nemůžu, jako já jsem si myslel, že tato mapa bude fajn, bude to sranda, ale evidentně to nějak nefunguje. No nevadí, já myslím, že tady to teda ukončíme, protože bohužel pokračovat nemůžu dál. Pokud se vám video líbilo, určitě zapomeňte hodit like a psát to do příští nějak třeba dám dohromady, třeba se kouknu někde na YouTube, třeba to tam bude někde fungovat, ale nevím. Kouknu se na to a uvidíme se. Tak zatím, čus!